Milé pany, toto je prognóza na 10. měsíc 2023 a podíváme se, co vás čeká a připomeneme si, že 29.9. proběhl úplněk ve znamení Berana. Úplněk ve znamení Berana je úplněk, který je pro vás velmi významný, protože on se hodně podepíše na vaši ekonomické situaci. Asi jste si museli už v 9. měsíci a v 10. to bude pokračovat, dát do pořádku záležitosti, které se týkají vaší ekonomické situaci. Dávejte si pozor nebo hlídejte si, jak to máte s investicemi. Podívejte se, jak jste na tom v bance, jestli máte všechny účty splaceny, jestli vlastně máte podchycené veškeré platby, jestli náhodou někde neplatíte víc, než byste měli. Prostě ekonomiku, finance a bankovní systém, to je to, co byste si měli vlastně pohlídat. Vůbec celý ten 10. měsíc bude u vás o financích a o ekonomice, a to z toho důvodu, že víte, člověk, když pracuje a práce ho baví, taky vydělává i dostatek peněz. A vy právě v tom 10. měsíci si zamyslete, jakým způsobem vyděláváte penízky, jestli vám jich proudí dostatečně. My budeme v první polovině toho 10. měsíce pod vlivem novoluní, které je ve znamení váh. Váhy mají vždycky na starosti nějaké společenské aktivity, společenské změny, to se vlastně bude týkat i vás. A hlavně si hlídejte, co se děje ve společnosti lidí, kteří obklopují vás, ale také, kteří obklopují třeba ve společnosti, ve které se nacházíte a žijete v takové té větší společnosti, protože to bude předvoj toho, co se bude dít přibližně za rok. Nicméně, hlavně u vás přichází období, ve kterém můžete zapřemýšlet. Vydělávám si dostatek financí, dělám práci, která mě naplňuje a baví, a jestli ano, tak je to v pořádku a tuto informaci posilujte. Jestli ne, tak můžete vlastně se zaměřit na to, jak právě si vydělávat tím, co vás baví, tím, o čem, co byste chtěli dělat. A je to takové období, ve kterém si uvědomíte i jiné hodnoty. My víme, že bohatství není jenom o penězích. Bohatství znamená hojnost, třeba, nevím, šťastná rodina, spolehlivý domov, dobrá práce, vlastně lidi, kteří vás mají rádi. Prostě každý máte nějaké hodnoty a ty si zopakujte, protože jsou teď velmi důležité. Vládne vám Merkur a Merkur se nám nachází také ve vahách a dělá konjunkci v těch vahách. To znamená, když oslovíte tu správnou společnost lidí, tak se vám to vyplatí. Můžete zorganizovat i nějakou aktivitu, nějakou akci, nějakou společenskou událost. Můžete, prostě buďte teďka společenští a vlastně všechny věci, které uděláte nebo které řeknete směrem ke společenství lidí, by se vám měly do budoucna zhodnotit. Teď, když se podíváme na druhou polovinu měsíce, tak ta bude pod úplňkem, který bude v Bíku. Úplněk v Bíku proběhne 28.10.23 a úplněk v Bíku má vždycky na starosti to, že člověk se ukotvuje, upevňuje svoji pozici. A v tom Bíku se nachází také Jupiter. A ten Jupiter je tam vlastně už v roce 2023 a bude tam i část roku 2024. A co to pro vás znamená? Tak jednak, tady tenhle ten, ta druhá polovina toho 10. měsíce vám napoví takové důležité téma, které se ve vašem životě bude odehrávat právě po celou tu dobu, kdy je Jupiter v Bíku, až do května 2024. No a co to pro vás znamená? Je potřeba si ujasnit, v čem chcete fungovat, v jakém společenství lidí se chcete nacházet. S kým chcete spolupracovat, to je velice důležité. S kým spolupracujete, je vždycky velice důležité. Takže s kým chcete spolupracovat, jak chcete fungovat teď. Možná budete podepisovat nějaké smlouvy, nebo se budete chystat podepisovat nějaké smlouvy. Dohodněte si, prosím vás, takové podmínky, které vám vyhovují. A to nejenom třeba pracovně, ale také v partnerských vztazích, ve vztazích s lidmi, se kterými se stýkáte, i s kámoškou, s každým.
aby to prostě vyhovovalo oběma stranám, protože když to bude vyhovovat oběma stranám, tak se budete v tom všichni cítit lépe. Merkur v tom období už nebude dělat konjunkci, ale on se nám posune, nebo vám, milé pany, protože Merkur je vaše vládnoucí planeta, a bude dělat konjunkci s Marsem. A bude to ve štíru, to znamená, že ten Mars vás bude honit. On bude po vás chtít, abyste využili toho svého Merkura. Buďte aktivní. Mluvte, řešte, vyřizujte. Prostě teď a nebo nikdy. To je takový čas, ve kterém opravdu podepsat smlouvy, dořešit, reklama, říct světu, co chcete. Prostě hlídejte si, co komu říkáte, a pozor, je to ve štíru, v konjunkci s Marsem, tak dávejte si pozor, abyste neplácli nějaký nesmysl, nebo abyste naopak nenaletěli někomu, kdo plácá nějaké nesmysly. Tak milé pany, já vám tedy přeji, aby se vám všechno dařilo, a těším se s vámi u další prognózy. Přeji vám krásný 10. měsíc a mějte se fajn. Ahoj.